Dobrý den, jsem Iva Šmídová a zdravím vás ze své kuchyně. Tahle ta kuchyň je skoro 10 let stará, je to naše kuchyně a chtěla jsem vám říct pár věcí. A hlavně proto, protože poslední dobou se množí dotazy na různé dotazy, množí se dotazy na kuchyně, jak na pracovní desky, tak na spotřebiče, na dřezy a na tohle všechno. Takže mě napadlo, že vás pozvu do své kuchyně, kde si o tomhle můžeme popovídat. A první řadě bych vám chtěla ukázat pracovní desku. Tahle ta pracovní deska je z umělého kamene, v tomhle případě z koryanu. Jak vidíte, je celá bílá, včetně vlastně obložení na zadní straně zavadnou deskou. To máme taky v bílé barvě, úplně ze stejného materiálu. Jak jsem říkala, ta deska tady je za 2 měsíce zhruba 10 let a udržuje se velmi dobře. Jediné, na čem vlastně můžete vidět to, že jsou tam skvrny, je samozřejmě dřez. A dřez, s tím se nedá nic moc dělat, protože když loupete zeleninu, ovoce, vždycky se tam udělají skvrny. A tady třeba mám skvrny od kurkumy a samozřejmě nějakou běžnou špínu, kterou jsem tam teď nechala asi týden, právě proto, abych vám mohla ukázat, jak vlastně tohle to čistím. V případě, že byste se chtěli rozhodnout, tak je pro tenhle materiál pracovní desky. Takže, protože na čištění tohohle dřezu používám nejčastěji savo, tak jsem si na to vzala rukavice, které si teď obléknu. Takhle, na ty menší nečistoty samozřejmě můžete použít i klasický civ. Hlavně třeba takhle na povrchy, jo? Ale pokud už se potom jedná třeba o nějaké barevné skvrny, jak říkám, od té kurkumy nebo od ovoce, od červené řepy třeba, která teda taky jde umít, tak na to už teda používám to savo. Je lepší si určitě ty rukavice vzít, odstranit samozřejmě veškeré potraviny z nějakého toho okolí, toho dřezu, a většinou vyndám i tady tuhletu zátku. A normálně tam to savo nastříkám. Nastříkejte ho v dostatečné vrstvě, aby vlastně celý ten dřez byl pokrytý tím savem. A za chvilku uvidíte, jak vlastně ty skvrny budou mizet. Jo? Se podívejte takhle zblízka, jak ty skvrny za chvíli začnou mizet. Samozřejmě pokud ty skvrny tam jsou delší dobu, nebo jsou to nějaké odolné skvrny, tak to tam nechte déle. Občas většinou stříknu i takhle kolem toho březu a trošičku okolo, protože tady se vlastně té špíny také drží více. Tak, teď nám to tady bude krásně vonět, což mi zase tak úplně nevadí, ale možná z toho budu za chvilku trochu omámená. Tak, pořádně to tam nastříkám. A tady už je v podstatě vidět, jak ty skvrny začínají mizet a ten dřez se krásně vyčistí. Tak, to by mohlo stačit. Teď to necháme působit. Chvilku. A chtěla jsem vám ještě říct další dobrý tip. Vlastně na ostatní povrchy té desky pracovní používám tady ty utěrky, které se dají koupit v DMku. Jsou to utěrky od Viledy, taková je tam v balení jeden kus, ale jsou úplně skvělé, protože výborně sají. A tím, jak mají takový trošku drsnější povrch, tak vlastně nemusíte ani používat žádné čistící saponáty nebo přípravky a vlastně jenom čistou vodou krásně setřete ten povrch. Já teďka, vzhledem tomu, že jsem si nastříkala do toho dřezu to savo, tak nemůžu pustit vodu. Takže já si to jdu namočit vedle. Tak, už jsem zpátky. Tak, tu utěrku mám namočenou. A jestli vidíte, tady vlastně mám třeba skvrny od ovoce na té lince, takže já vám ukážu, že opravdu jednoduše tady s touhletou utěrkou to jde krásně dolů, jo, vyčistit. Vidíte, jak to krásně jde.
úplně prostě samo. Tyhle desky mají i tu výhodu, že pokud se vám tam třeba stane, že říznete nožem nebo něco, což samozřejmě byste neměli, vždycky u každé pracovní desky byste měli používat prkínko. A kdyby se vám to stalo, tak v podstatě dá se ta deska i zbrousit a znovu vyleštit. Takže my jsme to teda ještě za těch 10 let neudělali, ale ta možnost tady je. Tak. No, tady se nám to už krásně, tady nám to krásně bělá. A necháme tomu ještě chviličku. A já bych vám ještě ukázala, když už jsme v té mé kuchyni, která teda, jak jsem říkala, bude mít už 10 let neuvěřitelných. A musím říct, že bych na té kuchyni v podstatě vůbec nic neměnila. A dokonce i ta barva se mi líbí pořád. Je sice taková hnědobežová do kávy, ale je v podstatě nadčasová, takže k ní mohu dát cokoliv. Jo. Ty dvířka jsou lesklá, v dnešní době už se dělají, jsou moderní, spíš ta matná dvířka, nicméně ten lesk se dobře udržuje. Takže pro ty, co přemýšlíte nad dvířky v lesku, tak určitě nemám s tím problém, jděte do toho. A ty dvířka jsou taky opatlená trošku, nicméně třeba právě tady touhletou utěrkou je úplně jednoduché to vyčistit. Krásně to takhle setřete a vlastně nemusíte nikde nic leštit, není to zrcadlo. Další věcí v téhle kuchyni je, že je opravdu malá. My jsme tady neměli moc místa, takže jsem opravdu potřebovala tu kuchyň vyřešit, aby nám sloužila dobře, ale abychom se sem vešli s velkým stolem, protože máme rádi, když přijdou hosté nebo přijede rodina a můžeme ten stůl rozdělat a opravdu stolovat, aby tam stolovalo hodně lidí. Takže tady mám pod troubou ještě takovou přídavnou desku pracovní, na kterou si můžu odkládat talíře. Osobně strašně ráda dávám talíře hnedka pod varnou desku, protože je to velmi praktické. Jo? Zaprvé tady většinou uvařím nějaké jídlo, ať už to mám na pánvičce nebo kdekoliv, tak mám tady jídlo, tady si otevřu tu zásuvku, rovnou si sem dám ty talíře na tu odkladovou plochu a vlastně můžu hned servírovat z té pánvičky na ty talíře. Takže mi to strašně moc usnadňuje tu práci v té menší kuchyni, kde není tolik prostoru na té pracovní desce běžné. Takže tady tohleto je to úplně jednoduché udělat. V podstatě vám k tomu stačí jakákoliv deska a tahle, tyhle ty zásuvkové výsuvy. A je to, dá se to opravdu implementovat do každé kuchyně a v podstatě do každého místa, jo? Takže klidně prostě nad jinou zásuvku, nemusí to být nutně pod troubou, ale v podstatě takováhle přídavná odkladová plocha může být kdekoliv. Ty výsuvy jsou testované na zátěž, dají se koupit různé, některé na 30 kg, některé až na 50 kg, takže se nemusíte bát tam třeba postavit i jako těžký hrnec nebo tak něco. No. Hezké je, my to máme vyřešené tak, že vlastně to čílko je ze stejného materiálu jako ta pracovní deska, takže to takhle hezky vlastně prochází po celé té délce. Tak, teď jsme chvilku čekali, takže teď vracíme se k tomu dřezu, kdy jsme asi to nechali působit 15 minut. Ty skvrny od té kurkumy nejsou ještě úplně pryč, takže tam bych chtěla to nechat působit trošku díl. Nicméně, když to teďka smijeme, tak vidíme, že ten dřez je mnohem, mnohem čistější. Ono samozřejmě záleží opravdu, jak dlouho to necháte působit. Každopádně po 10 letech je ten dřez opravdu úplně v pohodě a nemusíte se bát si takovýhle dřez pořídit. Je to dobré v tom, že to je naprosto bezspárové, že tady je to vlastně úplně napojené na tu pracovní desku, takže nemusíte vůbec se bát nějaké údržby, kdy třeba ty nerezové dřezy, které jsou instalované ze zhora, tak se pod nimi může třeba tvořit nějaká voda nebo něco. Nicméně tady to vůbec nehrozí. Jediné, co bych si asi příště neudělala u pracovní desky
z umělého kamene je, že bych si tam nedávala tady ty odkapové drážky. Myslím si, že v podstatě se to nějak neosvědčilo, nebo v podstatě to není nutné pro tu každodenní práci v kuchyni tady s touhletou deskou. No. Takže děkuji moc, že jste přijali pozvání do mé kuchyně a doufám, že se vám to tady líbilo. A kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, možná o malých kuchyních, protože s malými kuchyněmi se setkávám každou chvíli, tak mi napište dolů do komentářů a nebo můžete stisknout tlačítko na sledování a potom vám přijdou upomínky, když třeba natočím zase nějaké video. Tak se mějte moc hezky. Děkuju.